titulu, jste výhrdiní tamhle toho stroje, s kterým si musí makat. Takže kdo chce soutěžit, kdo si chce hrát s námi, pojďte sem teďka ke mně, abych si s vámi domluvila to, jakým způsobem to tady společně všichni rozjedeme. Jenom ty, co mají vestu, běží, ostatní ne, ostatní čekají. A klokánci začínají, klokánci vyběhli, moc dobře vám to jde, výborně dává. To není nic jednoduchého, když je kolem bažina. A možná v té bažině jsou taky krokodýly. Teď budeme zahajovat další soutěžní kolo. Ozve se naše známá znělka. Jde za mnou určitě. Protože se vajíčko padá z jelčice. A dej ti to chvíli. Tři, dva, jedna, start! A vypadá to, že horní nezapomíte si vítězili! Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Dnešního turné je Udlice, čele se Standou asi, bude tady stanej Standa, no. První místo. Ale tam sám, ale tam sám. První místo, Standa. Pojďte, že jo. Jo. Ty
Říkejte tomu, jak chcete. Ale vyhráli. Tak, jak si to vyhráli. Takovýhle zadáky, jak se taky nehádá. Utek nám rok a máme tady další Oldies Party, tady u nás ve Zabelicí. Odkud večerníček skáče? Tak, já si myslím, že se blížíte do finále, že je to docela dobrý. Ruka. Nepatří. Sem. Tak, barvičky. No, super. Máme to. Teď si můžete zatleskat, to je super. Takže odkud známe všechny ty pohádkové postavy? Večerníčka, ano. Ano, výborně, super. Dneska, jak víte děti, chodí svatý Mikuláš. A svatý Mikuláš znamená dárečky, cukrátka, dobrůdky. Thank you.
tady jsou samý hodný děti, tady nejsou žádný zlobivé. To jsou teda čertiska, ale já už vidím Mikuláše, vidíte taky Mikuláše. Je tady Tomášek? Děkuji, nemůže dostat dálečky. Tak to bylo moc hezký, zapleskáme Teresce, to bylo moc pěkný a andělky předávat.